Dobrý den, zdravím vás z brněnského studia Vokál. Moje jméno je Anna Kárníková, vedu hnutí Duha, ekologickou organizaci, která vydala v létě metaanalýzu, velkou analýzu všeho toho, co víme v Česku o pesticidech, o tom, jak pesticidy působí na přírodu, na zvířata a na lidi. Tu analýzu pro nás připravil Pavel Rotr. Pavle, vítej. Pavel je akademický pracovník Medlovy univerzity a dneska se budeme spolu bavit právě o tom, jak pesticidy působí na lidské zdraví a jakým způsobem zasahují také zvířata. Dobře, děkuji za pozvání. Díky, že jsi tady. My jsme, ta analýza je strašně rozsáhlá, tam si zkoumal spoustu zahraničních studií, díval se na česká data a pak jsme z toho připravili průvodce po pesticidech, takže lidé si můžou stáhnout buď celou analýzu nebo, toho, nebo to schrnutí ve formě průvodce. Obě dvě ty věci ale poukazují na celou řadu alarmujících věcí o pesticidech. Co jsou teda podle tebe ta největší rizika? Co jsou ty hlavní závěry té studie? Jednak je to to, že opravdu máme v prostředí ty pesticidové koktejly a jednak je to určité vlastně selhávání toho systému schvalování těch látek. V tom smyslu, že prostě připouští US na trh problematické látky, a je tam sice možnost, aby se poučil z vlastní chyb, ale trvá to nějakou dobu. Příklad uh -huh. uvedu, můžeme se teď bavit třeba trošku o těch zvířatech, že jo? Uh -huh. a, tak hodně ve sdělovacích prostředcích možná rezonovalo téma oslabování včelstve, uh -huh. včel, uh -huh. protože uh, se jedná vlastně o uh, klíčovou skupinu organismů uh -huh. a tam vlastně už zhruba před 20 lety vyvstal problém s jednou skupinou insekticidů, což jsou látky vlastně používané na škodlivé druhy hmyzu v těch zemědělských plodinách. Jenomže ty látky zasahovaly i včelstva. A byly to vlastně látky ze skupiny organofosfátů takzvaných. A proto se vlastně přišlo s novou skupinou látek neonikotinoidů, které uh -huh. prošly tím schvalovacím procesem uh -huh. a, a měly vlastně uh, ulehčit právě těm uh, takzvaně necílovým organismům. To jsou uh -huh. vlastně všechny organismy, které nechceme, aby to v, tady ty postřiky, aby je to zasáhlo. No, jenomže běžel čas a vlastně u uh, těch neonicotinoidů uh, se začaly objevovat úplně uh, podobné problémy, jako předešlo u těch organofosfátů. Uh -huh. A to proto, že ty látky uh, byly testovány samostatně. Uh -huh. Jenomže potom na poli uh, se vlastně ten insekticid uh, aplikoval uh, v nějakém čase, a za se tam aplikoval fungicid. Mm -hmm. A, a mm -hmm. přišlo se na to, že pokud smích se v reálném prostředí smíchají vlastně ty dvě skupiny látek, tak ať samotné mm -hmm. neonicotinoidy vlastně neměly a, oslabující účinek mm -hmm. na včelstva, tak takto smíchané s fungicidama už měly. Mm -hmm. A byly to efekty typu vlastně ztráty, orientace té včely, mm -hmm. zmatenosti, efekty, které... A, se poměrně těžko prokazují. Není to úplně vlastně jednoduché. Včelaři to viděli uh, poměrně záhy, ale není to úplně jednoduché jako překlopit do nějaké struktury vědecké studie. Mm -hmm. uh, takže celý ten proces nějakou dobu trval a výsledkem teda bylo to, že nakonec uh, po 20 letech uh, se řada neonicotinoidů zakázala uh, v loňském roce se zakázalo hned několik látek z této skupiny v Evropské unii, v unii včetně České republiky. Problém je, že vlastně biologové bijou na poplach, protože populace řady blanokřídleho hmyzů, ale třeba i ptáků v zemědělské krajině jsou na pokraji kolapsu. Uh -huh. Takže my se sice jako dokážeme poučit z chyb, ale ono vlastně už není moc prostoru ty chyby dělat. Uh -huh. Uh -huh. No to jsem se chtěla zeptat. Teďka to pravděpodobně nahradíme nějakou další hrozně chytrou sloučeninou, ale ta může mít hrozně podobný efekt, nebo zase se o tom dozvíme až se spožděním. Čím se to teda teďka nahrazuje? Jaký je ten trend? Nebo už je tam pochopení, že možná tady nahrazování jedné chemikálie druhou možná nebude cesta? V loňském roce byla zakázána celá řada účinných látek, nejen ze skupiny insekticidů, ale i dalších. A u některých plodin a to může znamenat už jako nutnost přepracovat ty postupy ochrany té plodiny mm -hmm. směrem k tomu, aby se začaly využívat i jiné mm -hmm. metody ochrany než chemické, mm -hmm. například u plevelu mechanické odstraňování mm -hmm. plevelů tam, kde to jde. Ono to nejde ve všech plodinách. Takzvané plečkování, třeba. Mm -hmm. Takže je to jak kdyby takový neustálý trošku boj, že? Mm -hmm. Něco se zakáže, pak se hledá nějaká náhrada. Mm -hmm. Ale je určitý tlak na to, aby vlastně opravdu ta závislost na pesticidech se snížila. Mm -hmm. Ty jsi zmínil ještě pesticidové koktejly, jak, jako. To další velmi alarmující zjištění, co vypadlo z té studie. Co jsou to teda koktejl, zní poměrně dobře, ale předpokládám, že v tomhle kontextu to nebude úplně hit. Věřím, že takový koktejl by si na pláži dala jenom nerada v létě. A jde vlastně o to, že těch látek se používá celá řada a oni se v tom životním prostředí mísí. Mm -hmm. Uh, takže my potom v těch v těch monitorovacích šetřeních nacházíme desítky, stovky látek uh, z těch sledovaných. Nesledují se navíc všechny látky. Uh -huh. V České republice je autorizováno přes 200 uh, takzvaných účinných látek uh, v těch přípravcích na ochranu rostlin uh -huh. a, a často se vlastně sledují třeba jenom desítky. Uh -huh. Uh -huh. To znamená, že máme celou řadu látek, o kterých vůbec nevíme, co dělají v životním prostředí, co dělají v lidském těle, ve zvířecích tělech. Sledují se vlastně ty nejpodezřelější, ale je to tak. Jo. Protože ty analýzy jsou velmi nákladné. Mhm. Rozumím. U nás vlastně ty analýzy, ten monitoring provádí Český hydrometeorologický ústav ve vodách a Uxus zavádí nějaký monitoring v zemědělských půdách, který by byl který by se dalo značit za reprezentativní, ale určitě by to bylo velmi dobré jako více rozvíjet a podporovat mm -hmm. i ze strany státu. UGZUS je jenom, ať tady neděsíme no, lidi uh, s hratkama. Jo, to je Ústřední kontrolní zkušební ústav zemědělský. To je instituce, která má na starosti u nás i vlastně ten proces schvalování mm -hmm. pesticidů a zároveň nějaké třeba i kontroly mezi zemědělci. Mm -hmm. Když teda teďka víme, že žijeme v prostředí, které je prosycené nejrůznějšími koktejly, o kterých často reálně asi nevíme, co, co, ta kombinace způsobuje. Kdo vlastně je nejvíc pesticidům vystaven? Kde, kde je třeba najdeme? Uh, řekl bych, že já bych byl nejvíc opatrný vlastně v případě toho, kdybych žil v intenzivně zemědělsky využívané krajině, a to znamená, byl bych v nějaké vesnici obklopené poli, nebo bych byl přímo zemědělec, který ty látky aplikuje, mm. nebo uh, bych byl osoba, která patří do těch nejrizikovějších skupin, jako jsou malé děti a těhotné a kojící ženy. Mm. Takže co bys dělal v takovém případě? Nebo co to znamená? Žel bys radši bydlet do města? Uh, no to je někdy o tom, z jakého oboru má člověk víc znalosti. že jo? <laughs> A ve městě jsou zase jiné rizikové faktory, ale pokud bych žil na venkově, tak bych se zajímal o to, jestli třeba náhodou nevlastně třeba někde kousek zemědělské půdy, které si ode mě pronajímá nějaké větší nebo nějaké družstvo, nějaký zemědělský subjekt v rámci nějaké nájemní smlouvy. A takových vlastníků půdy je u nás opravdu velké množství který se vlastně po 89. vrátil nějaký kousek půdy, ke kterému už ale nemají vztah, protože je tam vlastně ten výpadek uh, kvůli komunismu, uh, přerušená kontinuita. Ale uh, tito lidi vlastně můžou uh, si při obnově takové nájemní smlouvy uh, klást otázky tomu zemědělci, uh, proč třeba pěstuje pořád dokola, uh, řepku, kukuřici. Hřebků kukuřici, hmm. plodiny, které jsou nejnáročnější a právě s ohledem na chemickou ochranu hmm. a které jsou spojovány s největším rizikem znečištění vod, hmm. včetně vod pitných. Hmm. A, takže tady vidím, jak kdyby a, opravdu prostor pro nějakou a, aktivitu lidí. lidí. Ano. Hmm. A můžu se zeptat, co teda vlastně, jaké to způsobuje lidskému zdraví, tedy ty pesticidy? Teoreticky by všechno mělo být legální, co tady lidé používají. Znamená to teda, že jsme v bezpečí? Ono to ani tak není o tom, že by se uh, někdo něco snažil uh, zamlčovat. Mm -hmm. Problém je, a to už jsem tady několikrát rozváděl, že uh, my umíme nejlíp prostě testovat tu takzvanou akutní toxicitu. To znamená, mm -hmm. kdyby náhodou někdo prostě přišel k otevřenému pytli uh, s pesticidem a narýchal se tam toho. Mm -hmm. Ale když bude prostě každý den jezdit na kole okolo pole, a kde se to aplikuje a on v určitých obdobích roku něco málo schytá a bude to dělat 10 let, tak to umíme velmi těžko odhalovat. Příkladem může být vlastně studie zahraničního týmu vědců, která řadu let rozklíčovávala na zjištění. A selhávání ledvin u zemědělců, mm -hmm. které bylo nejdříve objeveno vlastně v zemích Latinské Ameriky, protože to ještě je tam drsné klima, takže se to mm -hmm. tam jak kdyby víc projevilo. Ale potom se ukázalo, že vlastně problémy s ledvinami mají zemědělci ve Francii, USA a tak dále. Řešily se tam nejrůznější příčiny. Pesticidy byly jako jedna z prvních příčin. Mm -hmm. Některé studie potom to vyvrátily. Až potom se vlastně přišlo na to, že tyto choroby se nevyskytují v zemích, kde je embargo z politických důvodů na dovoz ag agrochemikálí, mm -hmm. takže se jak kdyby pesticidy vrátili do hledáčku a, a po a, několika letem výzkumu se podařilo potvrdit, potvrdit že, to byly že to byly pesticidy, které způsobovaly nějaké postupné oslabování ledvin, které se potom stávaly jak kdyby náchylnější vůči infekci, vůči oslabení. Mm -hmm. A tady tyto efekty jak kdyby chronické, dlouhodobé a ještě z mixu látek je vlastně velmi těžké odhalit. To znamená, že my víme, že třeba ve vodě nebo v půdě existují koktejly, je to tam všechno do limitu, ale je tam řada látek, o jejich interakci vůbec nevíme, co působí a my teda ani vlastně nevíme, co to dělá s lidským zdravím. Tady je opravdu ještě velký prostor pro výzkum nebo o, o, pro tu předběžnou opatrnost a vlastně snižování spotřeby <laughs> pesticidů všemi možnými prostředky. <laughs> A například se ale vlastně i v krajině třeba může snižovat mobilita těch pesticidů. To je taky důležitá věc, o které se úplně moc nemluví. Aby se nešířily. Aby se nešířili. Mm -hmm. Přirozeným filtrem může být půda. Mm -hmm. Zdravá zemědělská půda, tady vidíš vlastně, jak ty témata spolu souvisí. Mm -hmm. Půda, která má hodně organické hmoty a zdravý půdní mikrobiom, dokáže spoustu těch pesticidů sežrat, ty bakterie půdní. Mm -hmm a takže potom oni neprotečou ty látky uh -huh. do vod. Uh -huh. Další věc je zeleň v krajině. Uh -huh. Zde je zase prostor pro výzkum, ale dá se předpokládat, že pásy zeleně, jako například větrolamy a tak dále, že by dokázali uh, zadržet prach, nebo uh -huh. uh -huh. takzvaný úlec aplikací právě pesticidů postřiky. Uh -huh. Uh -huh. Uh, takže tady je zase, uh, měli bychom se opravdu snažit na více frontách, uh -huh a stát by měl vystupovat s tomto jako mnohem aktivnější hráč. Mm -hmm. Rozumím. Když mám pocit, že třeba někde v blízkosti mého domova se pesticidy používají nějak moc a třeba na to vznikne i alergická reakce, obrací se na nás třeba lidi, že jejich děti mají velké alergické reakce potom, co tam proběhne nějaký postřik, co s tím můžu dělat? Můžu se na někoho obrátit? Můžu třeba nějak zjistit, jestli to, co se tam děje, je v pořádku? Je možnost se určitě obrátit na ten ÚZUS, uh -huh. ústřední kontrolní zkušební ústav zemědělský, uh -huh. který právě vlastně může vyslat namátkou kontrolu. Uh -huh. A Namátkou kontrolu, která zjistí, jestli se to tam aplikuje v souladu se zákonem, ale může se zrovna tak stát, že to je v souladu se zákonem, ale prostě tu alergickou reakci mám. Je to tak? Ano. Uh... Možná bych se ještě potom obrátil třeba na státní zdravotní ústav nebo příslušné hygienické stanice, ale stejně úzus není podle mě špatný typ, protože on stejně tak, jak kdyby schromažďuje vlastně ty údaje o vedlejších účincích pesticidů a, za, a vlastně zohledňuje při tom schvalovacím procesu. Takže ideálně to nareportovat a může to třeba i přispět k tomu, že do budoucna ten pesticid nebude ano. používaný, pokud na to ta alergická reakce tam příklad byla. Ano. Ano. ano, jak jsem říkal, látka je povolená na 10 let a při příštím kole autorizace mm. toto může být bráno v potaz. Tak to je aspoň nějaká naděje. Děkuji moc, Pavle, za rozhovor. Taky děkuji. A pokud i vám přijde užitečná naše práce na poli pesticidů a chtěli byste, aby jsme v ní pokračovali, tak nás můžete podpořit na webové stránce darce.hnutiduha.cz. Odkaz najdete v popisu.